Dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Myslím, že jste si stejně jako já všimli, že nás v poslední době postihly dvě katastrofy. To jsou mrazy a pendolino. Pokud jde o ty mrazy, tak doufám, že vám je jasný, stačí jedno nešťastné opití, usnutí na lavičce a je to vaše poslední opití. Druhá věc je, v pendolínu můžete zahynout i živý. A zcela v pořádku, protože to, jak vidno, se chová zcela nečekaně. Úplně smrtelná variace je opít se v pendolínu. Ale já jsem se nedávno trošku vyděsil, protože jsem nějak přehlíd, že se nasazují v Praze nový tramvaj a když jsem ji viděl, tak jsem selek, že nám dávají pendolína i do městské dopravy, což by byla úplná katastrofa. Tak prosím vás, dávejte na sebe pozor, jsou to velmi nebezpečné věci. Teď se podíváme, co nám přinesl tento týden. Jo, tohle je zajímavý. Tady jeden vědec, specialista na duševní zdraví, přepsal do složitý matematický rovnice výpočet, že byl nejdepresivnější den v roce 23. ledna. A já vám vysvětlím, proč. Způsobilo to 6 faktorů. Pochmurné, chladné zimní počasí, nedávno skončené Vánoce, nutnost návratu do pracovního procesu, špatná finanční situace po vánočních nákupech, slábnoucí vůle dodržovat novoroční předsevzetí a chabé vyhlídky na jakékoliv radovánky v nadcházejících týdnech. To jenom čtu a skončil bych všechno. Svobodní Britové jsou nejsmutnější, hned po nich jsou možná ženatí Češi. Berliba doplavala do centra Londýna, všichni víme, jak to s ní dopadlo. A jídlo zatemňuje mysl. Takže prosím vás, dávejte na to pozor a myslete na to. Víte, že máme někdy tendenci se docela přejídat a pak je to znát. Tak, to by bylo všechno. A dovolte nyní, abych přivítal našeho prvního hosta, kterým je, dámy a pánové, vrchní pražský a zemský rabín, pan Karol Sidon. Dobrý večer. Dobrý večer. Řekl jsem to správně, vrchní pražský a zemský rabín. Výborně, výborně. A je to normální, že vrchní pražský je i zemský? Není to taková kumulace funkcí? Je, ale pro mě je to poměrně dost důležitý, poněvadž jsem určitou dobu tím pražským nebyl. Jo, vy jste tam byli nějaký čurbec, že jo, s tím trošku. Tak. A jak to jako dopadlo? Teďko dobře teda. Jak máte dobře. Všechno zpátky. A z čeho myslíte, že to vzniklo tam, ty diskuze, nebo ta strkanice taková drobná? Já si myslím, že tak jako v té velké politice se na tom našem malým písečku obecně odehrálo něco podobného. Něco podobného. Tak vy byste mě mohl vysvětlit některé věci, protože já v rámci té tradice z komunismu, pokud jde o židovství, jak jsem poměrně nevzdělaný člověk, oni to strašně málo učili za komunismu. Nebo těch informací bylo málo. Ale například stěžovali si mě dvě takové pěkné mladé židovky, že se vůbec nemůžou dívat na Uvolněte se, protože jde o šábesu. No to je problém, no. No tak nešlo by to nějak jako... To je na vás. Na mě? To musíte prostě změnit vysílací termín. Jak to? No my ten šábes nezměníme. No ne, ale tak to si nemůžou pustit telku jako o šábesu, nebo ne, některý pořady no, takový. Ty, který prostě jako by... A v čem to... tenhle pořad není košer jako, nebo? Ne, ten je naprosto v pořádku, akorát, že se vysílá na šábes a vlastně jako ten... No ne, a šábes začíná od západu slunce, nebo ne? No, od západu slunce, před západem slunce. Trošku před západem slunce a je do dalšího západu slunce. No, trošku do východu hvězd. Trošku do a kousek ještě dál. Kousek. No a tak tam máte vůli, jak je vidět, těsně před západem, takže no, se dá říct, dneska to nezapadá, člověče, jak si pustím, uvolněte. Naopak, to prostě jako se roztahuje ten šábes na obě dvě strany o něco. O něco. Mm-hmm. No ne, a tak tam nejde to nějak vymyslet, že by si to ty lidi pustili, tak, takhle, oni si to nesmí pustit jako zmačknout knoflík, nebo jak je to? No, v podstatě takhle. Takhle. A kdyby se to zaplo samotatelka? Co?
To je už je na každém v podstatě. No když se mu zapne televize, že jo? Když se mu zapne sama od sebe televize, on jde náhodou kolem ní. Kolem a řekne si, co to tam je, dneska je tam uvolně teče večer. No tak se krásně na šábes uvolní a jdeme dál, ne? No. Nejde to, ne? Když se pustí sama. No já si myslím, že takhle, jako ten, ty dvě dámy, pokud opravdu jim šlo o ten šábes, tak asi taky mají pocit, že na ten šábes se mají dělat taky jiné věci. Ne, to určitě, to no, jako já nechci, aby kvůli mě přišli o šábes. Těch věcí je poměrně dost, takže prostě jako ta televize se celkem snadno opláče, včetně toho vašeho pořadu. Jste řekl snadno opláče. To je zvláštní spojení. Včera jsem si pěkně snadno zaplakal. No, ona se snadno opláče, ale na druhou stranu mě zajímá trošku... A navíc je ještě jeden termín, že jo, nebo kolik. Je, no a to nevím, jestli se nerozednívá na další šábes. Určitě ne. Ne, ne, ale jak je přesně šábes? Co nesmím teda o šábesu? Vy můžete všechno. Já? Jasně. No ne, ale tak když budu ortodoxní žít a budu chtít dodržet řádně šábes, tak co nemůžu, nebo co je... Tak nesmí se prostě jako dělat určitý práce. Ano. Nesmí se manipulovat s ohněm a má se dodržovat šábes. Což znamená, nesmí se dělat určitý práce a manipulovat s ohněm? Není pravda. Ten šábes se má taky dělat. Má prostě jako nějaký, mít nějaký obsah. Aha. A to kdybychom jako hovořili o tom obsahu, tak se dostaneme... Trošku dál. Ano. Dobře, a teďko další věc, který nerozumím, nebo neznám to přesně, co je to košer? Košer je v podstatě to, co je dovoleno jíst. Ano. A zase znova je to prostě jako velice dlouhý povídání, který se dá zjednodušit tak, že existuje košer list, který vydáváme a tam je možný přečíst si, co se může jíst. Jasně, vždycky skončíte tam, kde jste začal. No ale tak já vím, že je košerák, to je člověk, který se stará o to, aby ty potraviny byly připraveny řádně. Košerák, to se říká vlastně jako člověkovi, který zařízne košer dobytek. A košer dobytek je dobytek, nebo, který se předtím vyšetří, ne? Nebo jako zjistí se, jestli je zdravý. No, on se naopak prostě jako vyšetří až potom. Až potom. Z toho vyplývají problémy. Jo, jak no, to? No, pak se ukázat, že není košer a už je zaříznutý, že jo. A pak se? No pak jsou problémy, no. No ne, ale co se pak dělá? Se pak nesmí jíst, no. No a to tak se jako... opravdu dodrží, jako? Už je to zabitý. Jo, to se dodrží, no. Jo. No. No ale tak ono zase na tom mrtvým se dá říct, a to nebylo zase tak závažný, ne, nemocný. Nedá se to je přísný. A alkohol taky je přece určený. Tak existuje košer alkohol, který je dovolený. No a jak to, že se tam třeba dostala Slivovice, že jo? A to byla hloupost. Nekošer, myslíte? Jako ne, jo. Že je košer. No je košer. No, ale že třeba Slivovice je košer a já nevím, koňak není košer. Koňak není košer, protože je vyráběný z vína. Aha. A všechny záležitosti, které jsou vyráběny z vína a nejsou dělaný pod dohledem židovským, tak nejsou košer. Ale samozřejmě se dá vyrábět i brandy, která je košer. Aha, takovej druh. Že na vínu jako v zásadě není nic špatného. Teďko ještě taková věc se mě vybavila, takový problém, ten asi hodně lidí nerado slyší, ten vyvolený národ, jak se říká Židi. Hmm. Jak to teda je s tím vyvoleným, nevyvoleným? Já bych to viděl takhle, jako máte třeba tady na tom stole, máte nějaký tři věci a jednu z nich si vyberete. Mm-hmm. Podle své vlastní vůle a ta věc je potom vybraná. Aha. A tak je to s tím národem. Je taky, takže je vybraný jako vlastně. A vybraný od Boha pro smlouvu s Bohem. Pán Bůh si ho prostě jako vybral z nějakých svých osobních důvodů. No ne, protože já si říkám, že to vyvolený, to může lidi dráždit, ty jiný, no, že tak jo? Tak to určitě dráždí. No ne, a proč, že si nevybral třeba Valachy tadyhle na Moravě, nebo? No mohl to udělat. No a neudělal. Neudělal. Vybral tak. Mazanej, že jo? Ne, jako to, já bych řekl nemazanej, prostě jako on si, vlastně jako ta základní myšlenka je taková, že si z těch moc národů, který existují, vybral jeden, a aby neotravoval ty ostatní příliš a vlastně jako na nich, na tom jednom, učí ty ostatní národy, jak mají vypadat jako lidi.
Aha. No. Čili to je to a moc vlastně... se to nedaří, upřímně. Já jsem chtěl říct, jak to jde. Jak to vypadá? Blbě, no. Blbě, jo. No, jinak já znám jednu z vašich dcer, protože je herečka, ale vy máte 4 děti, že jo? Mm-hmm. 2 dcery, 2 syny. Jste 2x rozvedený? Jo. To je hezký na tomhle náboženství, že jaký volnější. Že jo? Myslíte tak já, si, že já nevím, to je... jako na rozdíl od jakýho třeba. No, například od katolickýho, že jo? Tam to je těžší, no. No, tak je to jako příjemný, že vlastně se dá žít takhle úplně jako naplno, ne? No, tak jako naplno, no. Tak máte 4 děti, ne? Kdyby... 2 ženy, tak pěkný. Vy máte taky 4 děti, že jo? Já taky, já to nejsem rabí. Teda zatím 4. Já to mám zase jinak. No, ale jak jsou starý děti? Jako rozpětí, myslím. No, vždycky mezi nimi jsou dost velký rozdíly, takže ten nejmladší je 19-letý, ten starší je narozený roku 78, Majda, tuším, narozená 70. Stačí řádově, no. No, a Káťa je... Při 4 dětech už člověk jako malinko plave. No, ale a jak jsou na tom nábožensky? No, upřímně řečeno... Pouze jeden z nich, jak si jde se mnou. Mm-hmm. To bude ten nejmladší, ne? Ne, ne, to je ten jeho brácha starší, ten mladší zatím je free. Mm-hmm. A Majda a Káťa, ty vlastně jako nejsou židovky, protože takže nejsou vázaný prostě jako těma... No ne, ono, ale počkejte, nejsou a jsou židovky, ale to je problém trošku, ne? Tak je to jejich problém, ale... Jo, jako jejich, že nechtějí být židovkama, jako... Ne, tak, nebo... že ne, že nechtějí, ale prostě jako tak něco v nich je, ale vlastně jako podle té halachy, podle toho zákona, židovky nejsou a žijou si, jak se jim líbí. No ale podle halachy my taky nejsme židi, že jo? Já jsem, prosím. No, vy jste jaksi konvertovaný žid, že jo? No. No jo, no to pro pravýho žida není nikdy ten pravý žid, že jo? No, co? Tak máte to, oni vám to neřeknou, že jo? Ale jo. Za rohem říká, to je konvertita. Je to možný, ale pokud mluvíme o pravým židovi, to znamená o člověku, který ví, o čem je řeč. Ano, tak znamená prostě náboženství, jako, že jo. Není problém. No ale co říkáte, antisemitismu? Je u nás, není u nás? Nebo je u nás velký? No. Než jinde, nebo menší než jinde? Podle vás? Zeptejte se tady. Ne, vás se ptám. Já si myslím, že vlastně jako je, bych řekl, tak latentní, ale ne všichni Češi to tak cítí. Jsou prostě jako Češi, kteří jsou rozumní, pak jsou méně rozumní, kteří jsou latentně antisemitský, no a pak jsou antisemiti jako takový. Ano, no a tak to asi bude být pořád, ne? Jo, asi dlouho ještě, no. No ne dlouho, já myslím pořád. Tak já ne, to slovo pořád jako... Vám nesedí. Mě nesedí, no. Čili velmi dlouho můžeme říct. Možná, že velmi krátce. A nebo takhle. To je taky možný. A co říkáte tomu vývoji Izrael, Palestina? Jak to typujete? Přesně tak, jak s tím antisemitismem. Jo, to, čili buď velmi dlouho, a nebo velmi krátce. Ale každopádně velmi. Karol Siron! Dámy a pánové, naším dalším hostem je zpěvačka paní Věra Špinarová. Dobrý večer. Dobrý večer. Vy jste si tak odfoukla trošku. Mám trémunutk. A proč? Vy zkušená zpěvačka, z čeho? No právě, že z toho mluvení, no. Z toho mluvení? A to z vás. To není vaše disciplína? Ne. Ale proč? Co by se vám mohlo přihodit? No tak já se na váš pořad dívám a přihodil se různým zpěvačkám, ale co? Myslíte? Jo. Ne, já myslím, že vám to nehrozí. Tak dívejte se, schopně klepu z vás. Klid. Paní Špinarová, taková dobrá zpěvačka, tak nervózní. Na co? Všiml jsem si, že nejste taková jako vlídně naladěná na Prahu teda. Tak co vám mám říct, tak já jsem... Pravdu. Já jsem...
Třeba už to, že jsem dneska vyjela z Ostravy, byla jsem za 3 hodiny. Čím jste jela? Autem. Jsem se bál. Jste nečapla pendolino? Ne, pendolino jsem. To byste tu nebyla. No to tím bych ani nejela, když to nemá to Ostravy vůdce, jo. Ne, to tahají ty starý lokomotivy, to poznáte ne. Tak. Že jde úplně novej vlak a táhne ho úplně stará lokomotiva. No tak to právě proto, a vzadu že... sedí dva Italové a kouře. Ne, víte co, kdyby tam opravdu jako v tom pendolinu nebyl jenom ten počítač a když ten počítač prostě vysadí, tak by tam měl v ten moment skočit ten strojvůdce a začít to řídit, ne? No to nejde. To jako vám, když se doma podělá počítač, tak vám taky strojvůdce nepomůže. Tak tomu já moc nerozumím, jo, jako těm počítačům. Máte počítač? No doma jo, ale já jo. Ne, jako. Já na no tom doma já... jo, ale já ne, říkáte. A kde jste doma? Doma jsem, jo, ale já ne. Jako jsem chtěla říct, že jako já tomu nerozumím, protože já jsem dostala takový blok jako z počítače, protože jsem k tomu jednou sedla. Říkám si, jako tak když všichni tak jako na tom umí no. pracovat a vydrží u toho sedět 24 hodin. No. Nechápu, co tam jako čumí no, ale to jste měl... Tak ale jste seděla u vyplutýho jako... To je právě, že jsem ho nějak jako... jako bylo tam něco vidět? No tam právě něco můj přítel měl, jako, že to tam byly ty a já jsem vždycky zmačkala. Start, ne? Jste měla na komputu tlačítko start? No tak když je tam start... Si to nebylo PlayStation? Ne, to bylo... Ne. Tam bylo napsaný start. Já jsem, na klávese. Na klávese. Zmačkala jsem start a tam se něco objevilo, tak jsem tou šipkou, jako tou myší... Jo. Ano. Jela a říkám, no tak si dám třeba, já nevím, něco, tak jsem to zmačkla, tam mi ukázalo opravdu, já říkám, ne, tak to nechci. Tak jsem jako něco tam zmačkla, že to co, nechci. A jo. To jsem mi tam napsal. Bylo stop, ne? A to mi tam, stop, no. Stop. Něco takové. A to mi tam napsal, opravdu to chcete, jako, říkám, jo, to vymažu, ne, tak zase, jo, něco zmačknu. Ale opravdu chcete, tak jsem mi to zeptala, říkám, no chci. Chci, hajzle, ne. A tak jsem to tak dlouho dělala, že najednou už tam prostě byla jenom taková žlutá... žlutá obrazovka. A když jako Míša přišel jako domů a říkám, já ty nevím, tam nic tam... Když se podívá vedle, je celý žlutý. A já jsem mu prostě všecko jako nějak vymazala z toho. No takhle. No tak to pak je to žlutý. To se mě furt ptalo, já jsem říkala, ne, to nechci a... Jo, tak on se ptal, opravdu chceš všechno vymazat? No jo, dělej! Ne všechno, jako to, co tam zrovna se mi něco ukázalo. To, co ukázalo, se tam ukázalo. Jako. No ale jak je to dlouho, co jste si také dováděli? No, to je tak 7 roků. No, tak... A od té doby jsem už k tomu nesedla, jo. No, tak vy jste nějaký nešťastný začátek, že jo? Dneska je to už no, jednodušší. A tak mám nějaký blok a říkám si nikdy, jako. Ne, to si neříkejte. Já jsem ani nikdy nechtěla mobil, jako jo, protože mi to připadalo strašně složitý, jo. Mobil? Ano. No a dneska? Já nejsem technický typ. No dobře, a dneska? Já nemusím pustit video. No tak možná máte blbý video. Nemám, my máme všecko, ale já to nepouštím. No ne, ale... No. Ale víte, co umím pustit televizi? Jo, normálně dálkáče? Ano, ano. A dáte si tam, který kanál chcete, nebo co tam je? To tam je. Ne, já... Tak zase úplně blbá nejsem, ale... No tak to není, nejste technický typ. No, ale tak jako ta televize mi připadá, jako ten dálkář mi náhodou připadá jako dost velký vynález. Jo. Že nemusíte jako... A máte ho figelitu, anebo normálně na vostra? Nemám ho figelitu. Ne, já jsou rodiny, které nemám mají figelitu. Já nemám ani mobil, jako v těch... Futrálech. No, pak jsem si všiml, že vy říkáte o některých českých zpěvačkách, to mě zaujalo, máte takový výraz kdáka Lény. Že kdáka, no. Že kdáka. A nebo světový zpěvačky, která světová je kdáka Léna, podle vás? Třeba. Britney Spears. Britney Spears? Klasická kdáka Léna? Ano. Jo? A z české? Ty chcete po mně hodně. Ale některé jo, no, tak některé. No ne, tak kdo je pro vás taková dobrá zpěvačka, kromě Věry Špinarový? A tak jsou to kolegyně a já... Já vím, no právě, tak dobrá, to je dobrá otázka, ne? Tak... Jako umí holky některé, Marie Rotrová umí zpívat, jo, bych na to stravský kamarádky takhle, že jo? Co? A vy to opravdu máte, že máte k Praze antipatie? Mám, no, protože no. To jste mi to nenechal doříct, že jsem měla 3 hodiny na z Ostravy na Nuselák a no. Než jsem se dostala tady do toho vašeho divadla, no. Tak jsem měla 1.5 hodiny. No, a co, jako za to Praha může, nebo co?
Až se to hemží ostravákama, hele, se nemůžeme dostat ani do práce. No, ne, tak no, prostě, tak... prostě já nevím, já vždycky řeknu, udělat si, přijet do Prahy, udělat si svoji práci a pryč. No, ale to pryč myslíte hlavně do toho klidu, jako teda? No, já myslím do Ostravy, no, ale... A v Ostravě máte pocit klidu, jako? No, tak Ostrava je menší, není tam takový zmatek. No, zmatek, a se všude točej ty kola zase, tam ne, ty věže, že jo? Mě to strašně rušilo, vůbec nemohl spát. Když jsem se podíval z okna, ty kola furt jeli. Ale kdysi, ale teď už ne. No. Už tam nemáme žádné šachty. A máte ráda Ostravu? Mám. Jo? A co na ní máte nejradši? To říkám tady, klid. Klid, ostravský klid. V Ostravě je klid, tam ani nevíte, jako je víkend, tak tam prostě je klid v Ostravě. No tady je o víkendu taky klid. Kromě Stodolní samozřejmě. Jako. Tam to jede, ne? Tak. A chodíte tam někdy? Ne. Proč ne? No protože tam je zmatek zase. No, tam je zmatek. Čili vy máte zóny klidu a zóny zmatku. Do toho máte ten komputer, co je celý žlutý. Takže vás ta doba trošku obklíčila v tomhle, ne? Víte co, já už jsem úplně utekla z Ostravy, já už vlastně ani... Když jete na venkově? Já teď bydlím mimo Ostravu. Aha, v Ostravě byl trochu zmatek, ne? Když mi to tam nějak jako... A kde žijete, na úplném venkově? Ano. V chalupě venkovský? Taková zemědělská usedlost. No a žijete tam teda jako venkovský, nebo no máte tak, tam jako pohodlí městský, ale je to na venkově? No neštípete si dříví třeba? Ano, jo? To ano. No a kdo vyštípete? Já ne. Ne, ne. Já to neumím. Vy to neumíte? Ne. A jak bych to měla umět? Já jsem se naučila zatopit. Jo. A jak to? S Pepem nebo bez Pepa? No, bez toho bych to jako nešlo. No, jsem si říkal, já jsem vás typoval na Pepo. A kolik balíků Pepa spotřebujete, než zatopíte? 2-3 balíčky a hoří to jak blázen. Tak to je, ale víte co, to je zajímavé, že to mi jako... jako Michal jako vyčítá, že nic jího ne, jenom že kupuje jako Pepo. Ten... Na vás vy jste takový pepotyp. Na vás je to vidět. Když se bál tak... před váma mít Pepo někde odevřet. Bez toho to prostě nechytne. Jak? Bez toho blbě. Ne? A čili naládujete to Pepem na to větívku a... Ne. Normálně dám noviny. No. Dám tam jako takový ty menší kousky dřeva. A Pepo. Zapálím a strašně rychle to tam strčím, protože mi už upalil aj nehet. Jako to. Fakt to tak rychle, než jsem se s tím seznámila. A kolik let jste se seznamovala? No normálně jsem netušila, jako já jsem se s tím nikdy v životě nesetkala, že jo? S čím? No, s tím Pepem? S tím bílým. S tím bílým. No to je Pepo. No. A kolik let znáte Pepo teda? No, od minulého roka. Od minulého? No a když jste teda tam a zatopíte si a vaříte, no. Tak děláte třeba ještě si zahrádku nebo něco takového? Jako... My tam nejsme dlouho, takže... Jo, ale vy jste tam jako odstěhovaná natrvalo, ne? No, nebo... tak jako... Jste tam většinu času? Jsem tam, protože se mi tam líbí. No dobře, ale tak jako jestli to máte v plánu třeba si tam dát zahrádku nebo? No tak tam máme strašně hodně velkou zahradu. No zahradu, ale jestli si tam jako něco chcete pěstovat nebo? No já jsem to jako zkusila. Jo, nevyšlo to, jo. Ale... A kam jste to jako dávala nebo? Normálně jste to sázela jako sazenice něco, jo? No já jako, no ono to jako jsme potom zjistili, že tam... Že to ještě ne, jako v tom se tak bylo moc... Bylo brzo, jako, nebo do sněhu, ne? Jsem, jako jo, jsem... Ne, ale jako moc to tam nevzešlo, jako. No, jako, ale myslíte, že tam... to je krajem, jako? No a co jste, kytičky si tam chtěla dát? No tam byly nějaký, jako, po těch minulých. A ty taky zahynuli. Že... No, rostly jako tak... Nechtělo se. Moc, no, tak jako furt. Jako furt rostly? No.
Jako, a oni potom říkají, že se to někdy musí aj jako nějak zastřihnout, nebo... No, jinak jste šípková růženka, ale... Vás o tom tu z toho baráku nikdo nedostane pak. A já jsem si náhodou... A vy jste to teda zastřihla? No tak... Trochu, já jsem mě bylo líto, a tam jako nějaký kytky jsou, ne, tak mi to bylo líto stříhat, ne, jako, že, aby... No. Když toho stříháte, tak potom tam nic není, není, že? No. No. No a tak jste to teda nestříhala? Nestříhala to tak... A máte to tam, že? No potom, když už odkvetli, jak jsem ji ustříhla, jako že říkali, že se to má jako ustříhnout. A to jsou růže, ale jako, jestli vy jste sázela tam něco? Ne. A jste říkali, to nevzešlo? No, my jsme se pokoušeli nahoře, jako za tím stavením, jako slunčnice vyrostly. Jo. Ale jako taková ta mrkev a celer, a tak to nevyrostlo. Vůbec? Ani, a rajčata vyrostly, byly jich strašně hodně, ale nedozrály. Nestihli to. No nějak, jako ne, jsem to nějak nepochopila, jako. O co jim šlo, jako? Celou dobu to vypadalo, že budou rajčata, a pak že nic. Bude hodně. A pak oni nedojeli, jako. Že nebudeme muset kupovat, a no. Jsme stejně je museli kupovat. A oni nedorazili vlastně. Zůstali zelený, jako? Zůstali zelený, no, já nevím proč, jako. To taky nechápu, no. A přitom bylo takový pěkný leto, jako. No tak rajčata tam asi neskoušet už, jo? No my jsme zjistili, že asi, že radši si to koupíme v obchodě, jako. No. Ty mrkve byly takový nějaký, když jsme to vykopali, no. Tak nějakých strašně hodně bylo dohromady. Jo, oni se tak... Oni se tak jako zhlukovali, jako by se báli. Aha. Jako by se něčeho báli. No, takový zvláštní tvary měli. Ne? Jo, jo. A byla to mrkev, nebyly to houby nějaké? Ne, byly to... Takový, a byly slabý ty mrkvičky? Ne, právě, že jak se ty, asi ty semínka tak spojily dohromady, tak to vyrostly takový jako různě. Aha. A co jste s tím dělali? No nic. No má vyhodili, ne? To jsme dali panovi Novákovi králíkům, jako. Aha. Tak? Čili rajčata nedojeli, mrkve naopak se zhlukly. Zhlukly. A co jste ještě tam měli? A nejlíp jako, co, jako Petržel to vůbec. Petržel nic. A to je hajzl Petržel. Ne, Petržel se nám vůbec neujala. A nebo ujala, jestli toho nenašli, ne? Ale co jako vyrostly, tak to byly jedině ty slunečnice. Slunečnice. A točili se? No, asi jo, nevím. No, jste se nevím. Vás to nezajímalo. A viděla už... jste je vůbec? Ano. No. Ano, viděla jsem je, ale já si myslím, že jako... Každá slunečnice se otáčí, jako si myslím, za sluncem. No, měla by. A člověk nikdy neví, to jako ty rajčata, když nedorazí. A ještě vám chci říct, že jsem si koupila kus lesa, špicu. Jo. Protože máme jedno nádvoří a druhé nádvoří. Aha, a třeba vy sbíráte nádvoří nějak tak. A proč jste koupila špicu ještě? No, protože nám tam kousek toho lesa zasahoval do našeho pozemku, jako ta Glens, jo? Aha. A to nebylo naše, ne, ten les, kus. Ten kus. Tak jste ho koupila. Tak jsem říkala, no tak přece jako, že... Nebudeme jak blbý kup ten les. Čili už je to vaše? Už je to moje, no. Ale nevím, co s tím budu dělat. Věra Špinarová! Pani Věro, nejde, že byste tady byla nezaspívala, o to bych se i já nerad připravil. Můžu vás poprosit, že byste nám zpívala. Strašně ráda. Tak děkuju. Bože. Jak já budu teď zpívat. Tak jo. Ježíš, má, jsem úplně mimo ní. Já si tu proměna, přijímaná.
jen takhle malička. Tu si vrhnou žici s jiným ostudal. Já si tu proměna dívená, já je jak nejchám dál. Já nevám úček o žici, na mítě písně pláčak svík. Tím vraním já svůj kruh, fabrika. Jste chtěla letět na vlak, ne? Dámy a pánové, naším dalším hostem je paní Zina Rejnochová. Já se omlouvám, že měl říct Rejnochová, že jo? Rejnochová. Já jsem řekl Rejnochová. Vy mě výškou jakoby někoho připomínáte. Ale paní Zino, řekl bych správně, bych řekl, že jste malířka teď. Asi tak. Ale přitom dřív jste nějak obchodovala s kloboukama, že jo? Já jsem vyráběla klobouky. Nebo vyráběla klobouky? Vyráběla přímo, jako by snažila jsem se umělecky vyrábět. Nebo umělecký klobouky? Ano, dělala jsem takové jako originální klobouky ve Vídni. Jsem jako žila. Modely vlastně? Modely. Aha. A jak to šlo? No šlo to docela dobře, že jsme si dokonce koupili dům, jako... Tak to šlo pěkně. Dobře. To šlo pěkně. A to byly jako umělecký modely teda? Takové umělecké modely. A drahý jako? Drahý, asi, dost drahý. Měřím kvůli baráku. Asi 600 kusů jsem musela za rok tak jako vyrobit. A 600? Asi 600 zhruba a prodávali jsme to na vánočních trzích ve Vídni, takhle u Šembrunu a na takových uměleckých trzích. Aha, a proč jste to opustila? No, protože jsem potom najednou jednoho dne dostala alergii na klobouky. Aha. A prosím vás. Protože já jsem celý léto třeba seděla, šila jsem, to byly také ty klobouky z květy, různé růže tam byly, listy. A najednou prostě, jak jsem vždycky seděla celý léto a pořád jsem šila zimní klobouky, které jsme prodávali jenom na vánoční trhu. Aha. Jednou za měsíc vlastně. Ano. A tak najednou jsem prostě zjistila takovou alergii, že už jsem prostě nemohla ani vidět. No a tak když jde za to dobek, tak člověk se přemůže, ne? Ne, už jsem se prostě nemohla ani přemoct. No a teďko se jmenujete čemu? Vy totiž, jak si že se zaobíráte práci s velejemnou hmotou, nebo jak vy to říkáte, ale jestli byste mi to mohla vysvětlit? Tak jak jsem právě dostala tu alergii, tak jsem jednou ucítila takový jako nutkavý pocit pomáhat lidem. To je taková asi... Takhle to trochu, na vás přišlo tak to na mě jako... přišla jako taková trochu diagnóza, jo. Protože... Když pomáháme druhým, tak se vlastně musíme zaobírat sami sebou. Ano. A nic jiného nám nespívá, tedy jako je to taková potřeba. Dobře, a vy jste se rozhodla, že budete pomáhat druhým. Ano. No ale jak se to jako projevilo? Projevilo se to tak, jako že jsem řekla, tak klobouk už dělat nebudu a teď budu pomáhat ode dneška druhým lidem. Ano, no tak to je hezký, ale jak se to jako pak projevilo? Nevěděla jsem vůbec jak, no. Ale jelikož jako dítě jsem se vždycky modlila sama ve své, už jako malé dítě ve své posteli k Pánu Bohu, věřila jsem na nějaké vyšší síly. Karole. Tak jsem prostě jako požádala nahoru zase opět a říkala jsem takovými svými slovy, hrozně ráda bych pomáhla lidem, nevím jak a prosím vás, zařiďte to a tím nějak můžu pomáhat. Ano. No a? No a ono najednou to všechno se začalo jakoby přihodilo a začalo se to nějak samo jako a co se samo vrbit. Jako a co se tak. Jako vrbilo teda? Vrbilo se jako, že najednou jsem třeba dostala se mi do ruky knížka,
tu knížku prostě najednou mě inspirovala. Tam byla to jedna autorka americká, která měla bytosti, své jemnohmotné bytosti, propůjčovala jim ruce a vlastně jakoby ty ruce sami se pohybovaly nad ležícím pacientem a sami našli místo, kde ten člověk byl nějaký nemocný nebo něco a sami jako ty ruce vytahovaly z těch nemocných míst nějaké ty negativní nahromaděné energie. A ona se stala takovým kanálem pro vyšší síly, pro jemnohmotné bytosti. A já jsem zatoužila mít také takové bytosti, tak jsem si o ně požádala a oni přišli. No a vy teda dneska už umíte takhle pomoct lidem jako? No, snažím se a už jsem to jakoby tak trochu tu metodu jako nějakým způsobem rozšířila. Rozšířila? Že třeba dělám vhledy do psychického stavu člověka, že se soustředím, jako vizualizuju si člověk jako takovou malinkou postavičku, zavřu oči a pozoruju, jak se chová a zapisuju si to, kreslím, ilustruju a vlastně tak jako rozebírám. Ale jako tomu pomůže nějak? No, já tudíž tak třeba řekněme, paní má třeba nějaký problém, tak mi řekne jméno, věk, já si vizualizuju, připravím si všechno. A jako vy nemusíte ani vidět nemusím přímo. Nemusím jako vidět ona vám zavolá přímo, jenom třeba. Třeba zavolá, objedná si něco. Já si to všechno jakoby předem připravím, nebo třeba partnerské vztahy, to se zase dívám, co jedna postavička má k druhý postavičce a tak dále. Aha. A potom vlastně plus automatickou kresbou si to ještě jako doplňuji. A vlastně jakoby, a já jakoby radím tak, že se zeptám, co ona má změnit a změní se obraz, takže ji neradím já, ale obrazy se mění jakoby ze zhora chodí rady. No počkejte, čili vy na závěr dáte obrázek jako? Dám tak jako rozbor té osobnosti na papíře, co se píšu, co tam vidím, to píšu, já jsem takový zapisovatel. No ale co třeba vidíte teda při těch případech? No, při těch případech vidím, tady jsem si třeba, já nevím, rozebrala no, vás. Třeba, mě jste si rozebrala? Vás, ale pouze... A kdy jste jako, si mě vizualizovala? No já jsem si vás vizualizovala jako vaše profesní osobnost, musím vás velice chválit, jste úplně úžasný, úžasná silná osobnost. No tak je vidět, že to umíte dobře už. Radost. To děláte pěkně a vědecky. A byla to žádná blbost, jo? A můžu se podívat? A byla to radostná práce. Radostná práce? Ano. Tak čili to se ten malý Honzík, nebo co? To jste jakoby vy, vaše profesní... Mám kaťátka, ne? Ne. Toto je vaše profesní vyzařování, jako ve vaší pracovní... Jo, tady nemám vůbec vršek, ale... A tady takhle by to mělo vypadat, teda sice, ale vy jste na tom velmi, velmi dobře. No, ale tak to je odchylek divný, ne? Je málo, odchylek. Počkejte tohle, co je to tady? To je taková pevná půda pod nohama, jakoby kořeny. No ale kam vede, že? To vede do země. No ne, ale na druhou stranu. No tak to tak jako... To je tak propojen, ten člověk je propojen. A tento si už ne... To jakoby... vypadá, že se přirozením opírám o zem, že? No ale to je... To byste se teprve měl opírat, váš obrázek je tady, tak vy se ještě neopíráte, takzvaně. Zatím ne. Zatím ne. Zatím ne. Ještě se neopírá. Ale myslíte, že to je perspektivní? Tak to je dobrá zpráva. To je dobrá zpráva. No a co ještě teda, jako kdybychom to rozebrali? Kdybychom to rozebrali, tak dobře, řekněme tady, bledně modrý papír, velice komunikativní člověk. Sbíráte rád a všechno informace. Ano. K tomu mám teda ještě rozbor, vhled na tu figurku, ale ten mám tady a tady to je obrázek, jo? Ano. Musím tedy říct, že máte dobrou intuici a jakoby opravdu cítíte, co jako máte, jak máte a opravdu jako... No ale dobře, ale tady mám třeba takový žlutý tričko, nebo co to je? No to je, toto je vlastně třetí čakra a to je životní energie, to je energie. A tady to? Toto je vlastně druhá, oranžová a to jsou vlastně partnerské vztahy, intelekt, to je, pěkný, to je všechno ne? V pořádku. Ale že tam takový mal... a to červený? To jsou takový nohy, které máte pěkně rozkročený, máte pěkně nakročený. Dobře, tak já mám nohy jako prase a čakry jako mrně. Ne, to je všechno v pořádku, nemusíte obavit. Já měřím 175 centiáru, mám nohy. Ne, to zelený, to je vlastně srdeční čakra, když bychom se podívali tady na tento obrázek. Aha, tady máme jako rozebranou. Tak aby to jako by mělo vypadat, jo, tak nevypadá nikdo, ale k tomu bychom se mohli jako učit a směřovat. Je rozdělena na růžovou a zelenou, to je vlastně, na naší srdeční čakře máme největší problém, to je vlastně jakoby láska, odpuštění, slyšíme o tom pořád, že bychom měli umět učit se odpouštět. No a jak to teda se mnou vypadá? S vámi to vypadá samozřejmě velmi dobře. Jo, a už jste viděla někoho takovýhle pěknou postavu? Ne, nikdy. Nikdy? Čili já jsem první takhle pročakrovaný. No jste pěkně, ta žlutá tady, to bychom měli jakoby rozpustit veškeré stíny z minulosti, které nás nějak brání, brzdí nám na cestě ku předu a nějak nám jakoby potrhávají ty nohy. Jo? Jako vlastně, a ty nohy jsou pro vás nejdůležitý? Jsou důležitý, protože to znamená, jak si stojíme v životě. Je.
jak známe svůj směr a cíl a jak prostě si věříme, že něco dokážeme a jak jako víme, jako neklademe si už otázku na tom optimálním obrázku, odkud přicházím, kdo jsem a kam směřuji. Pracujete taky sama na sobě? Neustále. Neustále? Ano. A kdy budete dokonalá? Nikdy. No a co jste zlepšila nejvíc za poslední dobu? No tak trochu sebedůvěry a tak snažím se klid a harmonii vnitru nějak dosáhnout, ale no, to je lopotná práce. Je, ale daří se to? Daří, musím to zaklepat. Zina Rajnochová! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi zase na shledanou, buď divadle Ponec, anebo u televizních obrazovek a uvolněte se, prosím. Dámy a pánové, myslím, že jste si stejně jako já všimli, že nás v poslední době postihly dvě katastrofy. To jsou mrazy a pendolino. Pokud jde o ty mrazy, tak doufám, že vám je jasný, stačí jedno nešťastné opití, usnutí na lavičce a je to vaše poslední opití. A druhá věc je, v pendolínu můžete zahynout i živý. A zcela v pořádku, protože to, jak vidno, se chová zcela nečekaně. Úplně smrtelná variace je opíce v pendolínu. Ale já jsem se nedávno trošku vyděsil, protože jsem nějak přehlíž, že se nasazují v Praze nový tramvaj. A když jsem ji viděl, tak jsem se lehl, že nám dávají pendolína i do městské dopravy, což by byla úplná katastrofa. Tak prosím vás, dávejte na sebe pozor, jsou to velmi nebezpečné věci. Teď se podíváme, co nám přinesl tento týden. Jo, tohle je zajímavý. Tady jeden vědec, specialista na duševní zdraví, přepsal do složitý matematický rovnice výpočet, že byl nejdepresivnější den v roce 23. ledna. A já vám vysvětlím, proč. Způsobilo to 6 faktorů. Pochmurné, chladné zimní počasí, nedávno skončené Vánoce, nutnost návratu do pracovního procesu, špatná finanční situace po vánočních nákupech, slábnoucí vůle dodržovat novoroční předsevzetí a chabé vyhlídky na jakékoliv radovánky v nadcházejících týdnech. To jenom čtu a skončil bych všechno. Svobodní Britové jsou nejsmutnější, hned po nich jsou možná ženatí Češi. Verliba doplavala do centra Londýna, všichni víme, jak to s ní dopadlo. A jídlo zatemňuje mysl. Takže prosím vás, dávejte na to pozor a myslete na to. Víte, že máme někdy tendenci se docela přejídat a pak je to znát. Tak, to by bylo všechno. A dovolte nyní, abych přivítal našeho prvního hosta, kterým je, dámy a pánové, vrchní pražský a zemský rabín, pan Karol Sidon. Dobrý večer. Dobrý večer. Řekl jsem to správně, vrchní pražský a zemský rabín. Výborně, výborně. A je to normální, že vrchní pražský je i zemský? Není to taková kumulace funkcí? Je, ale pro mě je to poměrně dost důležitý, poněvadž jsem určitou dobu tím pražským nebyl. Jo, vy jste tam byli nějaký čurbec, že jo, s tím trošku. Tak. A jak to jako dopadlo? Teďko dobře teda. Jak vidíte, máte dobře. Všechno zpátky. A z čeho myslíte, že to vzniklo tam, ty diskuze, nebo ta strkanice taková drobná?
Já si myslím, že tak jako v té velké politice se na tom našem malým písečku obecně odebralo něco podobného. Něco podobného. Tak vy byste mě mohl vysvětlit některé věci, protože já v rámci té tradice z komunismu, pokud jde o židovství, jak jsem poměrně nevzdělaný člověk, oni to strašně málo učili za komunismu. Nebo těch informací bylo málo. Ale například stěžovali si mě dvě takové pěkné mladé židovky, že se vůbec nemůžou dívat na Uvolněte se, protože jde o šábesu. No to je problém, no. No tak nešlo by to nějak jako... To je na vás. Na mě? To musíte prostě změnit vysílací termín. Jak to? No my ten šábes nezměníme. No ne, ale tak to si nemůžou pustit telku jako o šábesu? Nebo ne, některý pořady no, takový? Ty, který prostě jako... A v čem to... tenhle pořad není košer jako nebo? Ten je naprosto v pořádku, akorát, že se vysílá na šábes a vlastně jako ten... No ne, a šábes začíná od západu slunce, nebo ne? No, od západu slunce. Trošku před západem slunce. Trošku před západem slunce a je do dalšího západu slunce. No, trošku do východu hvězd. Trošku do a kousek ještě dál. Kousek. No a tak tam máte vůli, jak je vidět. Těsně před západem, takže no, se dá říct, dneska to nezapadá, člověče, jak si pustím, uvolněte. Naopak, to prostě jako se roztahuje ten šábes na obě dvě strany o něco. O něco. Mm-hmm. No ne, a tak tam nejde to nějak vymyslet, že by si to ty lidi pustili. Tak, takhle, oni si to nesmí pustit jako zmačknout knoflík, nebo jak je to? No, v podstatě takhle. Takhle. A kdyby se to zaplo samotatelka? Co? To je už je na každém v podstatě. No když se mu zapne televize, že jo? Když se mu zapne sama od sebe televize, on jde náhodou kolem ní. Kolem a řekne si, co to tam je, dneska je tam uvolněte, čověče. No tak se krásně na šábes uvolní a jdeme dál, ne? No jde to, ne? Když se pustí sama. No já si myslím, že takhle, jako ty dvě dámy, pokud opravdu jim šlo o ten šábes, tak asi taky mají pocit, že na ten šábes mají dělat taky jiné věci. Ne, to určitě, to no, jako já nechci, aby kvůli mě přišli o šábes. Těch věcí je poměrně dost, takže prostě jako ta televize se celkem snadno opláče, včetně toho vašeho pořadu. Jste řekl snadno opláče. To je zvláštní spojení. Včera jsem si pěkně snadno zaplakal. No, ona se snadno opláče, ale na druhou stranu mě zajímá trošku... Ale víc ještě jeden termín, že jo, nebo kolik. Je, no a to nevím, jestli se nerozednívá na další šábes. Určitě ne. Ne, ne, ale jak je přesně šábes? Co nesmím teda o šábesu? Vy můžete všechno. Já. Vlastně. No ne, ale tak když budu ortodoxní žít a budu chtít dodržet řádně šábes, tak co nemůžu, nebo co je... Tak nesmí se prostě jako dělat určitý práce. Ano. Nesmí se manipulovat s ohněm a má se dodržovat šábes. Což znamená, nesmí se dělat určitý práce a manipulovat s ohněm? Není pravda. Ten šábes se má taky dělat. Má prostě jako mít nějaký obsah. Aha. A to kdybychom jako hovořili o tom obsahu, tak se dostaneme... Ano. Trošku dál. Ano. Dobře, a teďko další věc, který nerozumím, nebo neznám to přesně, co je to košer? Košer je v podstatě to, co je dovoleno jíst. Ano. A zase znova je to prostě jako velice dlouhý povídání, který se dá zjednodušit tak, že existuje košer list, ano, který vydáváme a tam je možný přečíst si, co se může jíst. Vždycky skončíte tam, kde jste začal. No ale tak já vím, že je košerák, to je člověk, který se stará o to, aby ty potraviny byly připravené řádně. Košerák to se říká vlastně jako člověkovi, který zařízne košer dobytek. A košer dobytek je dobytek, nebo, který se předtím vyšetří, ne? Nebo jako zjistí se, jestli je zdravý. No, on se naopak prostě jako vyšetří až potom. Až potom. Z toho vyplývají problémy. Jo, jak no, to? No, pak se může ukázat, že není košer a už je zaříznutý, že jo. A pak se? No pak jsou problémy, no. No ne, ale co se pak dělá? Se pak nesmí jíst, no. No a to tak se jako... opravdu dodrží, jako? Už je to zabitý. Jo, to se dodrží, no. Jo. No. No ale tak ono zase na tom mrtvým se dá říct, a to nebylo zase tak závažný, ne, nemocný. Nedá se to je přísný. A alkohol taky je přece určený. Tak existuje košer alkohol, který je dovolený. No jak to, že se tam třeba dostala Slivovice, že jo? A to byla hloupost. To jako byla mezi nekošer, myslíte? Jako ne, že je košer.
No je košer. No, ale že třeba slivovice je košer a já nevím, koněk není košer. Koněk není košer, protože je vyráběný z vína. Aha. A všechny záležitosti, které jsou vyráběny z vína a nejsou dělaný pod dohledem židovským, tak nejsou košer. Ale samozřejmě se dá vyrábět i brandy, která je košer. Aha, takovej druh. Takže vlastně na vínu jako v zásadě není nic špatného. Teďko ještě taková věc se mě vybavila. Takový problém, ten asi hodně lidí nerado slyší. Ten vyvolený národ, jak se říká, Židi. Hmm. Jak to teda je s tím vyvoleným, nevyvoleným? Já bych to viděl takhle. Jako máte třeba tady na tom stole, máte nějaký tři věci a jednu z nich si vyberete. Hmm. Podle své vlastní vůle a ta věc je potom vybraná. Aha. A tak je to s tím národem. Je taky, takže je vybraný jako vlastně. A vybraný od Boha pro smlouvu pán, s Bohem. Pán Bůh si ho prostě jako vybral z nějakých svých osobních důvodů. No ne, protože já si říkám, že to vyvolený to může lidi dráždit, ty jiný, no že jo? Tak ono je to určitě dráždí. No ne, a proč, že si nevybral třeba Valachy tadyhle na Moravě nebo... No mohl to udělat. No to a neudělal. Neudělal to. Vybral takhle. Mazanej, že jo? Ne, jako to, já bych řekl nemazanej, prostě jako on si, vlastně jako ta základní myšlenka je taková, že si z těch moc národů, který existují, vybral jeden, a aby nepotravoval ty ostatní příliš a vlastně jako na nich, na tom jednom, učí ty ostatní národy, jak mají vypadat jako lidi. Aha. Čili to je to a moc vlastně... se to nedaří, upřímně. Já jsem chtěl říct, jak to jde. Jak to vypadá? Blbě, no. Blbě, jo. No, jinak já znám jednu z vašich dcer, protože je herečka, ale vy máte čtyři děti, že jo? Mm-hmm. Dvě dcery, dva syny. Jste dvakrát rozvedený? Jo. To je hezký na tomhle náboženství, že jaký volnější. Že jo? Myslíte tak já, si, že já nevím, to je... jako na rozdíl od jakýho třeba. Například od katolickýho, že jo? Tam to je těžší, no. No tak je to tako příjemný, že vlastně se dá žít takhle úplně jako naplno, ne? No tak jako naplno, no. Tak máte čtyři děti, ne? Dvě ženy, tak pěkný. Vy máte taky čtyři děti, že jo? Já taky, já to nejsem rabí. Teda zatím čtyři. Já to mám zase jinak. No, ale jak jsou starý děti? Jako rozpětí, myslím. No, vždycky mezi nima jsou dost velký rozdíly, dost takže ten nejmladší je 19-letý, ten starší je narozený roku 78, Majda, tuším, narozená 70. Stačí řádově, no. No, a Káťa je... Při čtyřech dětech už člověk jako malinko plave. No, ale a jak jsou na tom nábožensky? No, upřímně řečeno... Pouze jeden z nich, jak si jde se mnou. Mm-hmm. To bude ten nejmladší, ne? Ne, to je ten jeho brácha starší, ten mladší zatím je free. Mm-hmm. A Majda a Káťa, ty vlastně jako nejsou židovky, protože takže nejsou vázaný prostě jako těma... No, ale počkejte, nejsou a jsou židovky, ale to je problém trošku, ne? Tak je to jejich problém, ale... Jo, jako jejich, že nechtějí být židovkama, jako... Ne, že nechtějí, ale prostě jako tak něco v nich je, ale vlastně jako podle té halachy, podle toho zákona, židovky nejsou a žijou si, jak se jim líbí. No ale podle halachy my taky nejsme židi, že jo? Já jsem, prosím. No, vy jste jaksi konvertovaný žid, že jo? No. No jo, no to pro pravýho žida není nikdy ten pravý žid, že jo? No, co? Tak znáte to, oni vám to neřeknou, že jo? Ale jo. Za rohem říká, to je konvertita. Je to možný, ale... Po matce vždycky, ale pokud mluvíme o pravým židovi, to znamená o člověku, který ví, o čem je řeč. Ano, tak znamená prostě náboženství, jako, že jo? Není problém. No ale co říkáte, antisemitismu? Je u nás? Není u nás? Nebo je u nás velký? No... Než jinde, nebo menší než jinde? Podle vás? Zeptejte se tady. Ne vás se ptám. Já si myslím, že vlastně jako je, bych řekl, tak latentní, ale ne všichni Češi to tak cítí. Jsou prostě jako Češi, kteří jsou rozumní, pak jsou méně rozumní, kteří jsou latentně antisemitský, no a pak jsou antisemiti jako takový. Ano, no a tak to asi bude pořád, ne? Jo, asi dlouho ještě, no. No ne dlouho, já myslím pořád. Tak já ne, to slovo pořád jako... Vám nesedí. Mě nesedí, no. Čili velmi dlouho můžeme říct. Možná, že velmi krátce.
A nebo takhle. To je taky možný. A co říkáte tomu vývoji Izrael, Palestina? Jak to typujete? Přesně tak, jak s tím antisemitismem. Jo, to, čili buď velmi dlouho, anebo velmi krátce. Ale každopádně velmi. Karol Siron! Dámy a pánové, naším dalším hostem je zpěvačka paní Věra Špinarová. Dobrý večer. Dobrý večer. Vy jste si tak odfoukla trošku. Mám trémunutk. A proč? Vy zkušená zpěvačka, z čeho? No právě, že... Z toho mluvení, no. Z toho mluvení? A to z vás. Není, to není vaše disciplína? Ne. Ale proč? Co by se vám mohlo přihodit? No tak já se na váš pořad dívám a přihodil se různým zpívačkám, ale co? Myslíte? Jo. Ne, já myslím, že vám to nehrozí. Tak dívejte se, já se úplně klepu z vás. Klip, paní Špinarová. Taková dobrá zpěvačka, tak nervózní. Na co? Všiml jsem si, že nejste taková jako vlídně naladěná na Prahu teda. Tak co vám mám říct, tak já jsem... Pravdu. Já třeba už to, že jsem dneska vyjela z Ostravy, byla jsem za 3 hodiny... Čím jste jela? Autem. Jsem se bál. Jste nečapla pendolino. Ne, pendolino jsem... To byste tu nebyla. No to tím bych ani nejela, když to nemá to Ostravy vůdce, jo. Ne, to tahají ty starý lokomotivy, to poznáte tak. Že jde úplně novej vlak a táhne ho úplně stará lokomotiva. No tak to právě proto, a vzadu že... sedějí dva Italové a kouře. Ne, víte co, kdyby tam opravdu jako v tom pendolinu nebyl jenom ten počítač a když ten počítač prostě vysadí, tak by tam měl v ten moment skočit ten strojvůdce, ne, a začít to řídit, ne? No to nejde. To jako vám, když se doma podělá počítač, tak vám taky strojvůdce nepomůže. Tak tomu já moc nerozumím, jo, jako těm počítačům. Máte počítač? No doma jo, ale já jo. Ne, jako. Já na no doma ne... jo, ale já ne, říkáte. A kde jste doma? Doma, jsem, jo, ale já ne. Jako jsem chtěla říct, že jako já tomu nerozumím, protože já jsem dostala takový blok jako z počítače, protože jsem k tomu jednou sedla. Říkám si, jako tak když všichni tak jako na tom umí no. pracovat a vydrží u toho sedět 24 hodin. No. Nechápu, co tam jako čumí no, ale do to toho. Jste mě... tak ale jste seděla u vyplutýho jako... To je právě, že jsem ho nějak jako... Bylo tam něco vidět? No tam právě něco můj přítel měl, jako, že to tam byly ty a já jsem vždycky zmačkala. Start, ne? Jste měla na komputeru tlačítko start? No tak když je tam start... Si to nebylo PlayStation? Ne, to bylo... Ne. Tam bylo napsaný start. Já jsem, na klávese. Na klávese. Zmačkala jsem start a tam se něco objevilo, tak jsem tou šipkou, jako tou myší, jo? Ano. Jela a říkám, no tak si dám třeba, já nevím, něco, tak jsem to zmačkla, tam mi ukázalo, opravdu, já říkám, ne, tak to nechci. Tak jsem jako něco tam zmačkla, že to co, nechci. A jo. To se mi tam... A bylo napsal, stop, ne? A to mi tam, stop, no. Stop. Nebo něco takové. A to mi tam napsal, opravdu to chcete, jako, říkám, jo, to vymažu, ne, tak zase, jo, něco zmačknu. A opravdu chcete, tak jsem mi to zeptala, říkám, no chci. Chci, hajzle, ne. A tak jsem to tak dlouho dělala, že najednou už tam prostě byla jenom taková žlutá... žlutá obrazovka. A když jako Míša přišel jako domů, já říkám, já ty nevím, tam nic tam... Když se podívá vedle, je celý žlutý. A já jsem mu prostě všecko jako nějak vymazala z toho. Protože... No takhle. No tak to pak je to žluté. To se mě furt ptalo, já jsem říkala, ne, to nechci a... Jo, tak on se ptal, opravdu chceš všechno vymazat? No, zrovna, jo, mě... Ne všecko, jako to, co tam zrovna se mi něco ukázalo. To, co ukázalo, se tam ukázalo. Jako. No ale jak je to dlouho, co jste si také dováděli? No, to je tak 7 roků. No, tak... A od té doby jsem už k tomu nesedla, jo. No, tak vy jste nějaký nešťastný začátek, že jo, dneska je to už no, jednodušší. A tak mám nějaký blok a říkám si nikdy, jako. Ne, to si neříkejte. Já jsem ani nikdy nechtěla mobil, jako jo, protože mi to připadlo strašně složitý, jo. Mobil? Ano. No a dneska? Já nejsem technický typ. No dobře, a dneska? Já nemůžu si pustit video.
No tak možná máte blbý video. Ne. My máme všecko, ale já to nepouštím. No ne. Ale víte, co umím pustit televizi? Jo. Normálně dálkáče? Ano. A dáte si tam, který kanál chcete, nebo co tam je? To tam je. Ne, já... Tak zase úplně blbá nejsem, ale... No tak prvně, nejste technický typ. No, ale tak jako ta televize mi připadá jako, ten dálkář mi náhodou připadá jako dost velký vynález. Jo. Že nemusíte jako... A máte ho figelitu, anebo normálně na vostro? Nemám ho figelitu. Ne, já jsou rodiny, které mají figelitu. Já nemám ani mobil jako v těch... Futrálech. No pak jsem si všiml, že vy říkáte o některých českých zpěvačkách, to mě zaujalo, máte takový výraz kdáka Lény. Že kdáka. A nebo světový zpěvačky, která světová je kdáka Léna podle vás? Třeba. Britney Spears? Klasická kdáka Léna? Ano. Jo? A z českej? Ty chcete po mně hodně. Ale některé jo, no, tak některé. No ne, tak kdo je pro vás taková dobrá zpěvačka, kromě Věry Špinarový? A tak jsou to kolegyně a já... Já vím, no právě, tak dobrá, to je dobrá otázka, ne? Tak... Jako umí holky některé, Marie Rotrová umí zpívat, jo, bych na to stravský kamarádky takhle, že jo? Co? A vy to opravdu máte, že máte k Praze antipatie? Mám, no, protože no. To vy jste mi to nenechal doříct, že jsem měla 3 hodiny z Ostravy na Nuselák a no. Než jsem se dostala tady do toho vašeho divadla, no. Tak jsem měla 1.5 hodiny. No, a co, jako za to Praha může, nebo co? Až se to hemží ostravákama, hele, se nemůžeme dostat ani do práce. No, ne, tak, no prostě, tak prostě já nevím, já vždycky řeknu, přijet do Prahy, udělat si svoji práci a pryč. No ale to pryč myslíte hlavně do toho klidu jako teda? No já myslím do Ostravy, no. Ale v Ostravě máte pocit klidu jako? No tak Ostrava je menší, není tam takový zmatek. No zmatek, tam se všude točí ty kola zase, už tam věže, se tam mě to strašně rušilo, vůbec nemohl spát. Když jsem se podíval z okna, jak ty kola furt jeli. Ale kdysi, ale teď už ne. No. Už tam nemáme žádné šachty. A máte ráda Ostravu? Mám. Jo. A co na ní máte nejradši? To říkám tady, klid. Klid, ostravský klid. V Ostravě je klid, tam ani nevíte, jako je víkend, tak tam prostě je klid v Ostravě. No tady je o víkendu taky klid. Kromě Stodolní samozřejmě. Jako. Tam to jede, ne? A chodíte tam někdy? Ne. Proč ne? No protože tam je zmatek zase. No, tam je zmatek. Čili vy máte zóny klidu a zóny zmatku. Do toho máte ten počítač, co je celý žlutý, takže vás ta doba trošku obklíčila v tomhle, ne? Víte co, já už jsem úplně utekla z Ostravy, já už vlastně ani... A když jete na venkově? Já teď bydlím mimo Ostravu. Aha, tak v Ostravě byl trochu zmatek, ne? Když mi to tam nějak jako... A kde žijete, na úplném venkově? Ano. V chalupě venkovský? Taková zemědělská usedlost. No a žijete tam teda jako venkovské, nebo no máte tam jako pohodlí městský, ale je to na venkově? No neštípete si dříví třeba? Ano, jo? To ano. No a kdo vyštípete? Já ne. Ne, já to neumím. Vy to neumíte? Ne. A jak bych to měla umět? Já jsem se naučila zatopit. Jo. A jak to? S Pepem nebo bez Pepa? No, bez toho bych to jako nešlo. No, já jsem vás typoval na Pepo. A kolik balíků Pepa spotřebujete, než zatopíte? 2-3 balíčky a hoří to jak blázen. Tak to je, ale víte co, to je zajímavé, že to mi jako Michal jako vyčítá, že nic jího, jenom že kupuje jako Pepo. Ten... Na nás vy jste takový pepotyp. Na vás je to vidět. Když se bál, před váma mít Pepo někde odevřet. Bez toho to prostě nechytne. Jako. Bez toho blbě. Ne. A čili naládujete to Pepem na to větítku? Ne. Normálně dám noviny. No. Dám tam jako takový ty menší kousky dřeva. A Pepo. A Pepo. Zapálím a strašně rychle to tam strčím, protože mi už upalil i nehet. Jako to. Fakt to tak rychle, než jsem se s tím seznámila. A kolik let jste se seznamoval?
No normálně jsem netušila, jako já jsem se s tím nikdy v životě nesetkala, že jo? S čím? No s tím Pepe? S tím bílým, s tím. S tím bílým. No to je Pepo. No. A kolik let znáte Pepo teda? No, od minulého roka. Od minulého. No a když jste teda tam a zatopíte si a vaříte, no, tak děláte třeba ještě si zahrádku nebo něco takového? Jako... My tam nejsme dlouho, takže... Jo, ale vy jste tam jako odstěhovaná natrvalo, ne? No, nebo... tak jako... Jste tam většinu času? Jsem tam, protože se mi tam líbí. No, no, no dobře, ale tak ale... jako jestli to máte v plánu třeba si tam dát zahrádku nebo... No tak tam máme strašně hodně velkou zahradu. No zahradu, a... ale jestli si tam jako něco chcete no, pěstovat tak... nebo... No já jsem to jako zkusila... Jo, a nevyšlo to, jo. Ale... A kam jste to jako dávala, nebo? No. Normálně jste to sázela jako sazenice, něco, jo? No já jako, no ono to, jako jsme potom zjistili, že tam, že to ještě ne, jako v tom se tak bylo moc... Bylo brzo, jako, nebo do kytičky sněhu, ne? Jsem, jako jo, jsem, ne, ale jako moc to tam nevzešlo, jako. No. Jako, myslíte, že tam... to je krajem, jako? Na co jste kytičky si tam chtěla dát? No tam byly nějaký, jako, byly, po těch minulých. A ty taky zahynuly. Že... No, rostly, jako, tak... Nechtělo se. Moc, no, tak jako, furt. Jako furt rostly? No, jako, a oni potom říkají, že se to prý někdy musí aj, jako, nějak zastříhnout, nebo... No, jinak jste šípková růženka, ale... Vás o tom tu z toho baráku nikdo nedostane pak. A já jsem si náhodou... Abyste to teda zastřihla? No tak... Trochu, já no. jsem, mě jej bylo líto, a tam jako nějaký kytky jsou, ne, tak mi to bylo jo. líto stříhat, ne, jako, že, aby... No. Když toho stříháte, tak potom tam nic není, není, že? No. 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 A tak jste to teda nestříhala? Nestříhala to tak... A máte to tam, že? No potom, když už odkvetli, jak jsem je ustřihla, jako, že říkali, že se to má jako ustříhnout. Ale to jsou růže, ale jako, jestli vy jste sázela tam něco? No je, ne. A jste říkali, že to nevzešlo? No, my jsme se pokoušeli nahoře, jako za tím stavením, jako slunečnice vyrostly. Jo. Ale jako taková ta mrkev a celer a tak to nevyrostlo. Ani, a rajčata vyrostly, byly jich strašně hodně, ale nedozrály. Nestihli to. No nějak, jako ne, jsem to nějak nepochopila, jako. O co jim šlo, jako? Celou dobu to vypadalo, že budou rajčata, a pak že nic. Bude hodně. A pak oni nedojeli, jako. Že nebudeme muset kupovat, no. A jsme stejně je museli kupovat. A oni nedorazili vlastně. Zůstali zelený, jako? Zůstali zelený, no, já nevím proč, jako. To taky nechápu, no. A přitom bylo takový pěkný leto, jako. No tak rajčata tam asi neskoušet už, jo? No my jsme zjistili, že asi, že radši si to koupíme v obchodě, jako. Jo. No. Ty mrkve byly takový nějaký, když jsme to vykopali, no. Tak nějakých strašně hodně bylo dohromady. Jo, my se... Oni se tak jako zhlukovali, jako by se báli. Aha. Jako by se něčeho báli. No, takový zvláštní tvary měli. Ne? Jo, jo. A byla to mrkev, nebyly to houby nějaké? Ne, byly to... Takový, a byly slabý ty mrkvičky? Ne, právě, že jak se ty, asi ty semínka tak spojily dohromady, tak to vyrostly takový jako různě. Aha. A co jste s tím dělali? No nic. No má vyhodili, ne? To jsme dali panovi Novákovi králíkům, jako. Aha. Tak? Čili rajčata nedojeli, mrkve naopak se zhlukly. Zhlukly. A co jste ještě tam měli? A nejlíp jako, co, jako Petržel to vůbec. Petržel nic. A to je hajzl Petržel. Ne, Petržel se nám vůbec neujal. A nebo ujala, z toho nenašli, ne? Ale co jako vyrostly, tak to byly jedině ty slunečnice. Slunečnice. A točili se? No, asi, no, nevím. No, jste se vás to nezajímalo. A viděla už... jste je vůbec? Ano. Jo. Ano, viděla jsem je, ale já si myslím, že jako každá slunečnice že se otáčí, jako si myslím, za sluncem. No, měla by. A člověk nikdy neví, to jako ty rajčata, když nedorazí. A ještě vám chci říct, že jsem si koupila kus lesa, špicu. Jo. Protože mám jedno nádvoří a druhé nádvoří. Aha, a třeba vy sbíráte nádvoří nějak tak.
A proč jste koupila špicu ještě? No, protože nám tam kousek toho lesa zasahoval do našeho pozemku, jako ta Glens, jo? Aha. A to nebylo naše, ne? Ten les. Kus. Ten kus. Tak jste ho koupila. Tak jsem říkala, no tak přece jako, že... Nebudeme jak blbý kup ten les. Čili už je to vaše? Už je to moje, no. Ale nevím, co s tím budu dělat. Věra Špinarová! Ale... Pani Věro, nejde, že byste tady byla nezaspívala, bo to bych se i já nerad připravil. Můžu vás poprosit, že byste nám zpívala. Samozřejmě, strašně ráda. Tak děkuju. Bože. Jak já budu teď zpívat? Tak jo. Ježíš, má, jsem úplně mimo ně. Se stříbrnou žičkou ústek, když se ženská narodí, nečekají život pustý a všechno má tisíc poschodí. Se stříbrnou žičkou ústek, nebyla jsem zrozená, pod nohama vratkej můstek a dole jen řeka změněná. Tu stříbrnou žici jinej v osudá, já si tu jste chtěla letět na vlak, ne? Dámy a pánové, naším dalším hostem je paní Zina Rejnochová. Já se omlouvám, že jsem měl říct Rejnochová, že jo? Rejnochová. Já jsem řekl Rejnochová. Vy mě výškou jakoby někoho připomínáte. Ale paní Zino, řekl bych správně, kdybych řekl, že jste malířka teď. Asi tak. Asi tak. Ale přitom dřív jste nějak obchodovala s kloboukama, že jo? Já jsem vyráběla klobouky. Nebo vyráběla klobouky? Vyráběla přímo, jakoby snažila jsem se umělecky vyrábět. Nebo umělecký klobouky? Ano, dělala jsem takové jako
takové originální klobouky ve Vídni jsem jako žila. Jako modely vlastně. Modely. Aha. A jak to šlo? No šlo to docela dobře, že jsme si dokonce koupili dům jako. Tak to šlo pěkně. To šlo pěkně. A to byly jako umělecký modely teda? Takové umělecké modely. A drahý jako? Drahý, no. Dost drahý. Měřím kvůli baráku. Asi 600 kusů jsem musela za rok tak jako vyrobit. A 600? Asi 600 zhruba a prodávali jsme to na vánočních trzích ve Vídni, takhle u Šembrunu a na takových uměleckých trzích. Aha, a proč jste to opustila? No, protože jsem potom najednou jednoho dne dostala alergii na klobouky. Aha. A prosím vás. Protože já jsem celý léto třeba seděla, šila jsem, to byly také ty klobouky z květy, různé růže tam byly, listy. A najednou prostě, jak jsem vždycky seděla celý léto a pořád jsem šila zimní klobouky, které jsme prodávali jenom na vánoční trhu. Aha. Jednou za měsíc vlastně. Ano. A tak najednou jsem prostě zjistila takovou alergii, že už jsem prostě nemohla ani vidět. Nemohla. No a tak když je za to dobek, tak člověk se přemůže, ne? Ne, už jsem se prostě nemohla ani přemoct. No a teďko se jmenujete čemu? Totiž, jak si čet, že se zaobíráte práci s velejemnou hmotou, nebo jak vy to říkáte, ale jestli byste mi to mohla vysvětlit? Tak jak jsem právě dostala tu alergii, tak jsem jednou ucítila takový jako nutkavý pocit pomáhat lidem. To je taková, takhle trochu, to na vás přišlo tak až to na mě jako přišla jako taková trochu diagnóza, jo. Protože když pomáháme druhým, tak se vlastně musíme zaobírat sami sebou. Ano. A nic jiného nám nezbývá, tedy jako je to taková potřeba. Dobře, a vy jste se rozhodla, že budete pomáhat druhým? Ano. No ale jak se to jako projevilo? Projevilo se to tak, jako že jsem řekla, tak klobouk už dělat nebudu a teď budu pomáhat ode dneška druhým lidem. Ano, no tak to je hezký, ale jak se to jako pak projevilo? Nevěděla jsem vůbec jak, no. Ale jelikož jako dítě jsem se vždycky modlila sama ve své, už jako malé dítě, ve své posteli k Pánu Bohu, věřila jsem na nějaké vyšší síly. Karole. Tak jsem prostě jako požádala nahoru zase opět a říkala jsem takovými svými slovy, hrozně ráda bych pomáhala lidem, nevím jak a prosím vás, zařiďte to a tím nějak můžu pomáhat. Ano. No a? No a ono najednou to všechno se začalo jakoby přihodilo a začalo se to nějak samo jako a co se samo vrbit. Jako a co se tak jako vrbilo teda? Vrbilo se jako, že najednou jsem třeba dostala se mi do ruky knížka, tu knížku prostě najednou mě inspirovala. Tam byla to jedna autorka americká, která měla bytosti, své jemnohmotné bytosti, propůjčovala jim ruce a vlastně jakoby ty ruce sami se pohybovaly nad ležícím pacientem a sami našli místo, kde ten člověk byl nějaký nemocný nebo něco a sami jako ty ruce vytahovaly z těch nemocných míst nějaké ty negativní nahromaděné energie. A ona se stala takým kanálem pro vyšší síly, pro jemnohmotné bytosti. A já jsem zatoužila mít také takové bytosti, tak jsem si o ně požádala a oni přišli. No a vy teda dneska už umíte takhle pomoct lidem jako? Ano, snažím se a už jsem to jakoby tak trochu tu metodu jako nějakým způsobem rozšířila. Jo, rozšířila. Že třeba dělám vhledy do psychického stavu člověka, že se soustředím, jako vizualizuju si člověka jako takovou malinkou postavičku, zavřu oči a pozoruju, jak se chová a zapisuju si to, kreslím, ilustruju a vlastně tak jako rozebírám. Ale jako tomu pomůže nějak? No, já tudíž tak třeba řekněme, paní má třeba nějaký problém, tak mi řekne jméno, věk, já si vizualizuju, připravím si všechno. A jako vy nemusíte ani vidět nemusím přímo? Nemusím jako vidět ona vám zavolá přímo, jenom třeba? Třeba zavolá, objedná si něco. Já si to všechno jakoby předem připravím, nebo třeba partnerské vztahy, to se dívám, co jedna postavička má k druhé postavičce a tak dále. Aha. A potom vlastně plus automatickou kresbou si to ještě jako doplňuji. A vlastně jakoby, a já jakoby radím tak, že se zeptám, co ona má změnit a změní se obraz, takže ji neradím já, ale obrazy se mění jakoby ze zhora chodí rady. No počkejte, čili vy na závěr dáte obrázek jako? Dám tak jako rozbor té osobnosti na papíře, co se píšu, co tam vidím, to píšu, já jsem takový zapisovatel. No ale co třeba vidíte teda při těch případech? Při těch případech vidím, tady jsem si třeba, já nevím, rozebrala no, vás. Třeba. Mě jste si rozebrala? Vás, ale pouze... A když jste si mě vizualizovala? No já jsem si vás vizuala jako vaše profesní osobnost, musím vás velice chválit, jste úplně úžasný, úžasná silná osobnost. No tak je vidět, že to umíte dobře už. Radost. To děláte pěkně a vědecky. A byla to žádná blbost, že jo? A můžu se podívat? A byla to radostná práce. Radostná práce? Ano. Tak čili to se ten malý Honzík, nebo co? To jste jakoby vy, vaše profesní... Mám kaťátka, ne? Ne, ne, toto je vaš
vaše profesní vyzařování, jako ve vaší pracovní oblasti. Jo, tady nemám vůbec vršek, ale... A tady takhle by to mělo vypadat, teda sice, ale vy jste na tom velmi, velmi dobře. No, ale tak to je odchylek divný, ne? Je málo, odchylek. Počkejte tohle, co je to tady? To je taková pevná půda pod nohama, jakoby kořeny. No ale kam vede, že? To vede do země. No ale na druhou stranu. No tak to tak jako... To je tak propojen, Kinček je propojen. A tento si už ne... To jakoby... vypadá, že se přirozením opírám o zem, že? No ale to je... To byste se teprve měl opírat, váš obrázek je tady, tak vy se ještě neopíráte, takzvaně. Zatím ne. Zatím ne. Zatím ne. Ještě se ale myslíte, že to je perspektivní? No. Tak to je dobrá zpráva. Dobrá zpráva. No a co ještě teda, jako kdybychom to rozebrali? Kdybychom to rozebrali, tak dobře, řekněme tady, bledě modrý papír, velice komunikativní člověk. Sbíráte rád a všechno informace. Ano. K tomu mám teda ještě rozbor, vhled na tu figurku, ale ten mám tady a tady to je obrázek, jo? Ano. Musím tedy říct, že máte dobrou intuici a jakoby opravdu cítíte, co jako máte, jak máte a opravdu jako... No ale dobře, ale tady mám třeba takový žlutý tričko, nebo co to je? No to je, toto je vlastně třetí čakra a to je životní energie, to je energie. A tady to? Toto je vlastně druhá, oranžová, a to jsou vlastně partnerské vztahy, intelekt. No, to, je pěkný, to je všechno ne? V pořádku. A že tam takový mal, a to červený? To jsou takový nohy, které máte pěkně rozkročený, máte pěkně nakročený. Dobře, tak já mám nohy jako prase a čakry jako mrňa. Ne, to je všechno v pořádku, nemusíte obavit. Já měřím 175 centiáv, mám nohy. Ne, to zelený, to je vlastně srdeční čakra, když bychom se podívali tady na tento obrázek. Aha, tady máme jako rozebranou. Tak, aby to jakoby mělo vypadat, že jo, tak nevypadá nikdo, ale k tomu bychom se mohli jako učit. Aha. A směřovat. Je rozdělena na růžovou a zelenou, to ano. Je vlastně, na naší srdeční čakře máme největší problém, to je ano. Vlastně jakoby láska, odpuštění, slyšíme o tom pořád, že bychom měli umět ano, učit ano. Se odpouštět. No a jak to teda se mnou vypadá? S vámi to vypadá samozřejmě velmi dobře. Jo, a už jste viděla někoho takovýhle pěknou ne, postavu? Ne, nikdy. Nikdy? Čili já jsem první takhle pročakrovaný. No jste pěkně, ta žlutá tady, to bychom měli jakoby rozpustit veškeré stíny z minulosti, které nás nějak brání, brzdí nám na cestě ku předu a nějak nám jakoby potrhávají ty nohy. Jo? Jako vlastně, a ty nohy jsou pro vás nejdůležitý? Jsou důležitý, protože to znamená, jak si stojíme v životě, jak známe svůj směr a cíl a jak prostě si věříme, že něco dokážeme a jak jako víme, jako neklademe si už otázku na tom optimálním obrázku, odkud přicházím, kdo jsem a kam směřuji. Pracujete taky sama na sobě? Neustále. Neustále? Ano. A kdy budete dokonalá? Nikdy. No a co jste zlepšila nejvíc za poslední dobu? No tak trochu sebedůvěry a tak snažím se klid a harmonii vnitru nějak dosáhnout, ale no, to je lopotná práce. Je, ale daří se to? Daří. Musím to zaklepat. Zina Rajnochová! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi zase na shledanou buď v divadle Ponec, anebo u televizních obrazovek a uvolněte se, prosím.